Kapitola 40. Pohled historie. Když Eleanor a Josh dorazili, lékařská jednotka byla v plné akci. S Hou a doktorka Moralisová spolu seděli v malé čekárně před sesternou. Několik sester pobíhalo kolem s nervózními napjatými tvářemi. Namvar stál před dveřmi do pokoje Nury. Také před pokojem prezidenta stáli dva strážci. Když Eleanor a Josh prošli dveřmi, doktorka Moralisová se postavila na nohy. Teranovi už je lépe, odešel asi před 20 minutami. Dobře, a co Nura? Zeptala se Eleanor. Stále je v bezvědomí, ale stabilizovaná. Za doktorkou Moralisovou se objevila s Hou a pokývla své tiché pozdravení. Vypadala jako zimní bouře. Jak je mu? Zeptala se Eleanor. Není mu dobře, odpověděla s Hou a kroutila hlavou. Podle doktora Jensena má něco s ledvinami. Nic v sobě neudrží, oni nevědí, co s ním. Obávám se, že ho ztratíme. Kde je doktor Jensen? Zeptal se Josh. Je právě na počítači s nějakými kolegy, zkoušejí něco vymyslet. V jeho kanceláři? Z Hou přikývla. Josh se podíval na Eleanor. Tak si s ním pojďme promluvit. Vadilo by vám, kdybych se k vám přidala? Zeptala se s Hou. Josh zaváhal. Normálně ne, ale my máme jiný program, který je aktualizací situace. Dejte nám 10 minut, dobře? S Hou přikývla trochu zmatená a pak šla zpět jako voják na své místo v čekárně. Doktorka Moralisová se k ní připojila. Dveře doktora Jensena byly zavřené. Josh na ně 3x zostra zaťukal svými klouby. Uslyšeli tlumené pojďte dál a tak opatrně dveře otevřeli. Doktor Jensen seděl před svým počítačem a prohlížel si nějakou velkou příručku. Měl nasazené brýle na čtení a díval se přes jejich obroučku. A jak vešli do jeho kanceláře, pokývnul na ně. Josh za nimi zavřel dveře. Bile, vypadáš unaveně, je ti dobře? Zeptala se Eleanor. Jsem v pořádku, jen mám starost o prezidenta. Vypadá to, že nemůžu přijít na to, proč je jeho reakce na antibiotika tak silná. Sundal si své čtecí brýle a promnul si oči. Nehodlám věci osladit nebo malovat na růžovo. On je teď v kritickém stavu a já nemám ve své výbavě žádné nástroje, jak s tím něco udělat, zatraceně. Doktor William Jensen býval kardiologem s titulem z Kolorédské univerzitní nemocnice, když byl před 7 lety najat, aby vedl lékařskou jednotku v FRC. V postsanrotovém světě se dlouho vzdával své specializace. Když technologie vymřely, stejně tak i většina specializací. Specialisté se stali, až na několik výjimek, všeobecně zaměřenými. Josh si odkašlal. Těžce polknul a podíval se doktoru Jensenovi do očí. Máme nějaké informace, které jsou pro prezidentův stav důležité. Naklonil se na své židli dopředu. A než začnu, můžete nám říci, kolikrát byl prezidentův obvaz, ten zde. Josh ukázal na svůj krk. Kolikrát byl měněn od doby, kdy ho má na starosti váš personál? Jensen naklonil svou hlavu v úhlu záhady. Nevím, snad 6x.
dostal v oblasti rány nějakou infekci. Myslím, že to souvisí s jeho celkovým stavem. Proč? Josh zvedl svou paži. To se brzy vyjasní. Jak víte, prezident Stanton byl před 2 dny napaden zdejším rezidentem. Ona způsobila to zranění na prezidentově krku. S obezřetností jsme čepel toho nože testovali na toxíny a byla čistá. Nicméně my jsme mysleli, že bude dobré také otestovat jeho obvazy. Proč? A když jsme to udělali, pokračoval Josh, objevili jsme přítomnost ricinu. Josh se odmlčel, aby nechal svá slova zapadnout. Doktor Jensen zamrkal v nevíře a potom zakroutil hlavou. Říkáte, že máte důkaz, že prezident je v takovém stavu díky otravě ricinem? Otravě, která byla aplikována na obvazy na jeho otevřené ráně? To tvrdíte? Oba, Josh i Eleanor, v souzvuku přikývli. Zůstali potichu. Tón v místnosti byl pochmurný a těžký. Doktor Jensen znovu začal kroutit hlavou. Smrtelná dávka? Podle vědce, který to zkoumal, ano. Doktor Jensen se postavil na nohy. To je důvod, proč mu selhaly ledviny. Doktor Jensen se podíval na Joshe a pak na Eleanor a zamumlal si pod vousy. Pak je zralý na smrt. Doktor Jensen se opět posadil, jako by mu vypověděli nohy. Křeslo pod ním zacouvalo ke zdi za ním. Jestli je to, co říkáte, pravda, pak není nic, co bychom mohli udělat, abychom mu pomohli. Zbývá mu pravděpodobně méně než 1 den, sakra! Josh a Eleanor zůstali potichu. Nikdo z nich nevěděl, co říci. Doktor Jensen přijel s křeslem zpátky ke svému pracovnímu stolu. Položil obě paže na jeho desku a podíval se na ně s vážnýma očima. Takže vy si myslíte, že to udělal někdo z mého personálu? Najednou přimhouřil oči. Nemyslíte si snad, že jsem to udělal já, nebo ano? Eleanor se napřímila na židli. Ne, samozřejmě, že ne. Nemáme důvody tady v FRC kohokoliv podezřívat, řekl Josh a jeho hlas utichal do pouhého šepotu. Ale někdo to dal na jeho obvaz. A váš personál má přístup k obvazům. My nedržíme naše obvazy zamčené pod zámkem. Bylo to prosté říznutí. Bylo nám řečeno, že je to úraz přiholení. Skřížil si paže na hrudi. To byla historka na zamaskování, řekla Eleanor omluvně. Prostě jsme nechtěli, aby zaměstnanci věděli o tom pokusu o vraždu. Mysleli jsme, že by to mohlo způsobit paniku. A ten vrah, to je jedinec v izolaci, předpokládám. Eleanor přikývla. Kdo? Ingrid Statsmanová, řekla Eleanor zdráhavě. Kdo je to? Dělá výkonného ředitele pro Markuse. Jak víme, že ten nůž nebyl očištěn a ricin na obvazech nebyl reziduum z oblasti rány? Podívejte, je toho mnoho, co nevíme, připustil Josh. My tady nejsme proto, abychom na někoho ukazovali prstem nebo se pokoušeli zahájit vyšetřování. Na to bude čas později. Proteď jsme jen chtěli, abyste věděl to, co víme my, což není mnoho.
Doktor Jensen se podíval na Joše se smířlivým výrazem. Kde je v tom všem Markus? Pomáhá. Ví to? O Ricinu na obvazech jsme se dozvěděli právě teď a šli jsme přímo sem. Ještě jsme mu neřekli, že na obvazech byla nalezena stopa Ricinu. Jak jste získali ten obvaz? Markus ho našel. Ten bastard se musel hrabat v odpadkovém koši. To je způsob, jakým on pracuje, řekl Josh. To nic nemění na skutečnosti, že je to bastard. Doktor Jensen vzhlédl očima, ale jeho hlava zůstala zbožná. Josh vrhnul malý úsměv. Podívejte, jestli je něco, s čím bychom mohli pomoci, dejte nám vědět. Všechno sledujte. My to musíme říct s Hou. Tato informace celá zůstává tajná. Musím to říct svému personálu. Ne, řekl Josh rozhodně. Nic nebude získáno tím, když všem bude řečeno, že pro zabití prezidenta byl použit ricín. A co bude získáno tím, když to bude drženo v tajnosti? Eleanor se zavrtěla na židli. Za prvé potlačíme paniku. Vraha budeme držet v domněnce, že není podezřelý a on možná bude příliš sebejistý a zmýlí se. Doktor Jensen bedlivě naslouchal a potom se mu svraštilo čelo. Máte podezření, že to je převrat? Josh zakroutil hlavou. Jak jsem říkal, my nevíme. Proteď musíme předpokládat, že v FRC jsou agenti, kteří pracují ve prospěch podvratného živlu, který chce změnit vedení Heliosu. A co s Hou? Zeptal se doktor Jensen. A co je s ní? To ona dávala první obvaz. Josh se podíval na Eleanor. To jsem nevěděl. Když jsme ho poprvé viděli, už měl na krku malý obvaz. Jak jsem říkal, bylo nám řečeno, že to byl úraz při holení. Symptomy otravy jídlem, to byl důvod, proč jsme byli poprvé osloveni. Musíme jednat se Zhou, řekl Josh. Vy se postarejte, aby byl ošetřen, jak jen to je možné, dobře? A nikomu o této situaci ani zmínku, ani Zhou, ani Markusovi. Kdybyste měl nějakou otázku nebo nápad, mluvte o tom jenom se mnou nebo s Eleanor. Doktor Jensen přikývl. A co Nora Jonan? Eleanor se trochu zavrtěla při zmínce jejího jména. Nemáme žádný důkaz, že ona byla vystavena ricinu. Ale ona má podobné symptomy, kontroval doktor Jensen. Není to pro nás divné mít tu zároveň jednoho pacienta s otravou jídlem a jednoho s otravou ricinem? Doktor Jensen zakroutil hlavou v pochybách. Dokonce, i kdybychom věděli, že byla, změnilo by to něco? Zeptal se Josh. Jen oni prostě pečujte nejlépe, jak to dokážete. Dobře, řekl doktor Jensen a postavil se na nohy. Uděláme, co je v našich silách a svou pusu budu držet pod kontrolou, slibuji. Josh a Eleanor se postavili a šli ke dveřím, ale Eleanor se potom vrátila ke stolu a se zájmem sledovala doktora Jensena. Vím, že to je tvrdé, Bile. Není nic, co bys mohl udělat. Budu provždy znám jako doktor, který ztratil prvního prezidenta Heliosu. Ne, nebudeš. Doktor Jensen, zavinutý ve vině,
pomalu zvedl své oči k Eleanor. Jsem v pořádku. Není to jen o mně, mojí ztrátě. Je to ztráta velkého člověka. Mnoho lidí je dnes naživu a musí za to děkovat jemu. Oči doktora Jensena se zaleskly. Já jsem jedním z nich. Eleanor přikývla na pochopení a vyšla z kanceláře s těžkým srdcem. Věděla, že má pravdu, ale teprve tehdy, když vyřkl svá poslední slova, tak to pro ní ožilo. Temné časy. Eleanor chytila Joše za paži. Musím doručit zprávu pro Nuru. A odešla bez vysvětlení. Počkám v čekárně. Eleanor uviděla Namvara, jak stojí před dveřmi Nury. Jen ji chci zkontrolovat. Namvar se podíval za sebe a potom zakroutil hlavou. Ona spí. Já vím, jen ji potřebuji vidět, bude to trvat jen minutu. Namvar stál neústupně další okamžik či dva a pak pod pohledem Eleanor ochabl. Dobře, jednu minutu. Teran mě požádal, abych ji hlídal. Chápu, řekla Eleanor s úsměvem. Nebude mi to trvat dlouho. Protáhla se kolem něj a zavřela za sebou dveře. Byla tam převážně tma. Té temnotě odolávala jen malá stolní lampa. Intravenózní kapačka byla jedinou lékařskou technologií v místnosti. Na pravé straně postele byla jednoduchá dřevěná židle. Eleanor se rozhodla, že zůstane stát. Schlédla na Nuru a její ruka, řízená, nějakým nepoužívaným mateřským instinktem, se dotkla čela Nury. Bylo teplé. Horečka? To ji znervóznilo. Byly hlasy, které slyšela, skutečné? Mohla by tato malá dívka mít vědomí někoho, jako je Kristus? Je ona, Eleanor, náhle v nějaké paralelní realitě, kde mýtus zasahuje do skutečného světa svalů a kostí a dovádí s takovými, jako je ona? Jestliže jí andělé sdělují svá poselství, může je doručit k uším Ježíše? Já už blázním jako Ingrid Statsmanová. Eleanor vzala štíhlou ruku Nury, sklonila se a do jejího pravého ucha zašeptala ta čtyři slova, která jí byla dána ke sdělení. Vyber si z neznámého. Řekla to jen jednou. Pak se odmlčela. Možná, že to bylo díky tomu, že byla Nuře tak blízko, že slyšela její dech, vůni její kůže a vlasů. Ale chtěla najednou říci něco dalšího, svého. Něco, co v sobě držela příliš dlouhou dobu. Něco, čemu byla přistřižena křídla. A přitom to bylo stále silné a pevné. Něco, co se naučilo být tiché v prostřed konstantního hluku pochyb. Eleanor zavřela oči a zašeptala ta slova, která vždy chtěla říci takové osobě, jakou by Nura mohla být. Vždycky, vždycky jsem tě milovala. Políbila Nuru na čelo a odešla. Ta hluboká melancholie, která se s takovou houževnatostí potloukala po jejím těle, a jejíž odpověď byla vždy stejná, protože ty jsi smrtelná a jen to. Ta se zvedla, oddělila se od ní jako mrak odtržený od vrcholu hory. Důvěra znovu přinesla účel.
vprostřed pohromy a temnoty, vprostřed kalem zaplněné paniky, mohl vstoupit klidný prostor mezi závorkami a sformovat polibek se zavřenýma očima a otevřeným srdcem. Když došla ke dveřím, pomyslela si, že cítí radost tisíců úsměvů v souzvuku, který není odrazen betonovými zdmi schodiště.